Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 30. Vybarvěte žlutě. Tak, jdeme, jdeme počítat. Tak, tady už se ukáže, kdo opravdu pochopil látku a umí pamětně počítat. Tak jdeme na to. Zkusíme dva řádky. V prvním řádku budu psát dílčí výsledky, a v druhém řádku už to zkusíte z paměti. Takže jdeme na to. 18 plus 9 rovná se 27. Nespěchám, stíháte? 27 plus 9 rovná se.

kdo mě stíhá, myslím, že počítá dost rychle. Tak zkusíme ještě další příklad. 80 minus 60 rovná se 20 plus 7. 27 plus 9. 36 minus 6 rovná se 30. To byl první řádek s nápovědou, a druhý řádek už nebudu psát nahoře ty dílčí výsledky. 29 plus 3 rovná se 32 minus 7 rovná se 25. 37 minus 9 rovná se 28 minus 9 rovná se 19 minus 9 rovná se 10. A ještě jeden příklad. 37 plus 10 rovná se

Tak, to další už vypočítáte sami, jenže pozor, ještě nekončíme. Větší než 20 a zároveň menší než 30, menší než 30, takže 20 a číslo, které zabarvíme žlutě, musí být větší, ale zároveň musí být ještě menší než 30. Tak, co se vejde mezi 20 a 30, takže tam by se mohlo vejít 25, 27, 10 ne, 30 ne, no to by dobře, to si myslím, že máme. Dobře, rychlé řešení, prolítneme, máme to, fajn, tak jsme to vrátili, no a vy, prosím vás, kdo to nezvládne, s pamětí. Pište si tam ty mezi výsledky. Nemusíte počítat tak rychle, jak jsme počítali předtím. Hlavně, abyste se dopočítali správného výsledku. Jestli třeba použijete číselnou osu, klidně ji použijte, ale aby byl na konci správný výsledek.